Dobrý den. Radovan Krejčíř. Mnohokrát jste si o to napsali, mnohokrát jste mě oslovili, abych udělal video o Radovanovi Krejčířovi. Nikdy jsem se do toho moc nehrnul, protože jsem si říkal, že o Krejčířovi je známé úplně všechno. Věnovalo se tomu strašně moc lidí. Všude, kam se podíváte, zadáte si jméno Radovan Krejčíř, tak na vás vyskočí mraky a mraky informací. Takto jsem vždycky argumentoval, když jste se mě zeptali, proč neudělám video o Radovanovi. Říkal jsem, nevidím důvod, protože to všichni znáte, všichni to víte, kdo máte zájem, jste si to nastudovali. Ale zase v poslední době se tato přání množí. Ptáte se mě na některé věci, které ani já vlastně nemusím vědět, ale rozhodl jsem se tedy nakonec, že pár slov řeknu. Uvedeme to jednoduše. Radovan Krejčíř se proslavil snad nejvíce svým útěkem ze své vily, kde byl zatčen, kde probíhala domovní prohlídka. Radovan Krejčíř se sebral a odešel. Pak to, myslím, to můžeme říct jednoduše. Jako nejde o žádný nějaký dramatický útěk. Prostě páni policisté ho tam hlídali, prohlíželi, co ve vile má. No a on se prostě tak nějak sebral, vzal si klíče, odešel zadním schodištěm, zadní brankou, kterou nemusel přelízat, protože si ji odemkl a odpochodoval slavně ze své vily vstříc sejšilám. Tohle to je samozřejmě takové úsměvné, ale myslím si, že se k tomu dá říct hromada věcí. Řekl bych, že kdo byl Lambert Krejčíř jako tatínek pana Radovana Krejčíře, to všichni víte. Myslím si, že k tomu zase nemá cenu moc toho říkat. Je zřejmé, jasné, že zemřel za podivných okolností. Došlo tam k tomu, že Radovan Krejčíř si mohl myslet, že někdo za tou smrtí stojí. Zase, když se podíváte do informačních zdrojů různých, tak se dozvíte, kdo, proč, zač, nač. Takže to nemá cenu vůbec rozebírat, nemá cenu to rozebírat, proč. Jde o to, co se děje s Radovanem Krejčířem dnes a samozřejmě se vrátím k nějakým věcem i z minulosti, ale toto období bych úplně vynechal. Všichni si samozřejmě lehce dohledáte, za co byl odsouzen, proč byl odsouzen. Takže jasné je, že v České republice Radovan Krejčíř má trest právoplatný 15 let vězení. 15 let vězení, kterému se vyhnul tím, že vlastně byl v zahraničí, bylo proti němu vedeno stíhání jako proti uprchlému a on byl v jednom období žil na Sejšilách, kde, jestli se nepletu, tak dokonce měl občanství sejšilské, byl tam s manželkou, se synem. Tady k této fázi bych řekl, že mé sympatie si získal Radovan Krejčíř tím, že si nechal na Sejšily dopravit své psy, že prostě se na ně nevykašlal, udělal všechno pro to, aby jeho psy mohli být s ním. Jak říkám znovu, to je mně velice sympatické, i když samozřejmě budu napadený, jak můžu sympatizovat s někým takovým, ale já tady nemluvím o tom, že sympatizuji s Radovanem Krejčířem jako takovým, ale toto gesto je mi velmi sympatické. Znova to tady opakuji úmyslně, protože prostě pejsci, láska ke zvířatům, to já musím vždycky ocenit. To musím vždycky ocenit. Takže z mého pohledu toto je veliké plus pro mě, veliké plus. A druhá věc jako je teda to, že samozřejmě, když se někomu podaří uprchnout policii a podaří se mu uprchnout z Česka, kde tedy ví, že bude souzen a kde ví, co mu hrozí, a je tedy někde v zahraničí, tak teď se začneme rozcházet v názorech, protože já osobně si myslím, že samozřejmě ono je fajn si zařídit občanství v cizí zemi, je fajn mít občanství v zemi, kde tedy vás nevydají zpátky do České republiky,
je fajn se tam jako vysmívat policistům a vysmívat politikům a dělat si z nich legraci, to chápu, ale já samozřejmě mám trošku jiný názor na věc a trošku jiný pohled na věc a sám bych to asi udělal trochu jinak. Ale po bitvě je každý generál, to je jasné, ale znova platí. Sám jsem plánoval útěk z českého vězení do zahraničí. Můj první útěk byl o tom, že jsem chtěl zviditelnit případ, chtěl jsem docílit nového procesu, chtěl jsem docílit toho, že prokážu svoji nevinu. Ovšem, kdyby mi prezident Miloš Zeman neudělil milost, tak jsem na podzim toho roku uprchl z vězení znova, měl jsem to připravené, naplánované, ale s tím, že já bych chtěl, musel, nezbylo by nic jiného, na 90% bych musel žít v zahraničí a v tom případě bych žil pod falešnou identitou. Nežil bych pod jménem Jiří Kajínek a abych se někomu vysmíval. To bych nikdy neudělal, protože to je strašně, ale strašně nebezpečné. Takže nesouhlasím s Radovanem Krejčířem v tom, že tedy on prostě se těm úřadům tady vysmíval, což samozřejmě chápu, proč to dělal, to jako chápu a rozumím mu, ale ohledně, když se na to podíváte ze stránky vlastní bezpečnosti, tak bych to nedělal. Jde o to, že Radovan Krejčíř samozřejmě je jiný člověk, než jsem já, každý jsme jiný, každý máme prostě jiné představy o tom, jak by se takovéhle věci dělat měly nebo neměly. Jasné je to, že Radovan Krejčíř nakonec musel Sejšely opustit a přesídlil do Jihoafrické republiky, kde po pár letech vlastně své činnosti docílil toho, že byl zatčen a odsouzen na 35 let. 35 let je už opravdu hodně, opravdu hodně. Ono je hodně, víte, každý rok ve vězení. 5 let, vždycky říkám, 5 let, to je taková ta hranice, co se nechá vydržet. Nad 5 let už bych radši utíkal. Ale když vám někdo pořád vykládá, neutíkejte, neutíkejte, my vám udělíme milost, neutíkejte, neutíkejte, my to vyřešíme zákonnými cestami, no tak se vám nechce utíkat, když vám toto slibují nejvyšší představitelé země. To se vracím jenom k tomu, proč jsem neutekl já dávno. No ale 35 let, to je strašný trest. Představa jako neskutečná, samozřejmě jsou tady nějaké šance na amnestie a na milosti a tak dál, to tady všechno existuje. Nevím, jak to v případě pana Krejčíře vypadá v tomto směru, ale zatím prostě sedí v jeho Africké republice. Než se dostanu k tomu, co k tomuhle chci říct, tak ještě se vrátím k vile pana Krejčíře, která oficiálně vlastně ani nebyla jeho, byla jeho manželky. Víme, co se stalo, jak to dopadlo, ale já tady si neodpustím, abych nekritizoval. Protože podle mě po útěku Radovana Krejčíře měla být vila vrácena jeho ženě. To, že česká policie a justice našli zase kličky, jak jí nevrátit tu vilu, to už něco jiného. Uvědomuji si dobře, že zase se na mě vrhnou policisté a státní zástupci, soudci a jejich rodinní příslušníci a sympatizanti s tím, že co si to dovoluju jako za něco kritizovat. A říkám to s plným vědomím. S plným vědomím říkám znova to, že sám za sebe si myslím, že vila měla být vrácena manželce Radovana Krejčíře, protože byla na ní napsaná, byla jejím majetkem. Podívejte se, kolik různých politiků a funkcionářů všelijakých uskupení v této zemi převádí majetky na své manželky a bůh ví na koho a je to v pohodě. Tak jako, jestliže tady manželka Radovana Krejčíře je majitelkou vily, je ona tím, kdo ji vlastní, tak jak je možný, že jí nebyla vrácena? Protože někdo nechtěl, no a našel si způsob, jak to udělat. Což v této zemi není žádný problém. To je první věc, ale dejme tomu, tohle to může být právní názor, někdo řekne, my máme jiný právní názor, vy máte špatný právní názor, v pohodě. Ale co je neoddiskutovatelné a těžko mi to někdo vyvrátí, je to, že jestliže tedy jsme nevrátili vilu, komu jsme měli, podle mě měli, ale nevrátili,
Tak dobře, ale v tom případě se tedy někdo, tedy stát, tedy někdo, kdo zastupuje stát, musí starat o majetek, který zadržuje. A jestliže se někdo stará o vilu, o který vykládá, že má hodnotu 400 milionů a stará se o ní tak, že na závěr ta vila najednou se odhaduje na nějakých 28 milionů, no tak se na mě nezlobte, tak je evidentní, tak někdo tady něco porušil, hrubě porušil, zanedbal a nebudeme se bavit o tom, že to byl úmysl, že někdo dělal všechno pro to, aby ta vila měla co nejmenší hodnotu. Ale prostě tady šlo o to, že vila, řekněme za 400 milionů, a je jedno, jestli 400 nebo 200, já se tady budeme teď dohadovat, prostě ta vila měla být vrácena pravoplatnému majiteli, nebyla, dobře, byla zadržena, tak měla být okamžitě prodána za co největší možnou nabídku, peníze měly být uloženy a měly být použity tedy na případné náhrady škod a tak dál a tak dál. Ale ne, že tedy stát odmítne vrátit majetek, ale s tím majetkem nakládá tak, že ten majetek najednou má desetinovou hodnotu, nebo ani ne desetinovou. Takže za tohle nikdo nezodpovídá. Stát jako vám může zlikvidovat majetek a všichni jsou v pohodě, všichni se tváří, ale to je normální. Přitom, když máte určitý majetek vy, tak stát je schopen vás popotahovat za to, že vy jako majitel svého majetku, jako vlastník, se o svůj majetek nestaráte úplně řádně a někteří úředníci si vymýšlí a začnou vás kvůli tomu popotahovat. Takže tady určitě cítíte všichni tu disproporci, jak je to neuvěřitelné, co tady se fakt odehrává. A co se odehrálo s vilou Radovana Krejčíře, tak to je do nebe volající, je to svinstvo. Jde. Ale říkám znova, my nevíme, jestli to byl jenom šlendrián nebo úmysl, ale to je jedno, co to bylo. Prostě stát tady zlikvidoval majetek v hodnotě 100 tisíců a nechal z toho prostě majetek za pár desítek milionů. Pardon, 100 milionů, 100 milionů a zůstalo z toho pár desítek milionů. Takže tohle to si myslím, že se nedá oddiskutovat. To mi nikdo nemůže vysvětlit, že tady já říkám nějaký hlouposti, že tomu nerozumím. No já tomu rozumím až moc dobře, ale někteří lidé prostě nedělají, co mají, anebo to dělají tak, aby právě ty majetky skončily někde úplně jinde, za směšné ceny. Takže to je jedna věc. K tomu jsem se chtěl vyjádřit v souvislosti s Radovanem Krejčířem, protože jste se mě na můj názor na to ptali, jak je možné, že se to stalo s tou vilou takto a že to takto dopadlo. Tak myslím, že jsem to vysvětlil docela jednoduše. A teď se vraťme k Radovanovi Krejčířovi v Jihoafrické republice. Samozřejmě, že 35 let v Jihoafrické republice je průšvih. Radovan Krejčíř je inteligentní člověk, takže si lehce spočítá, že pro něj je výhodnější, aby byl vydán zpátky do České republiky, odkud prchal před vězněním, a tady, aby proběhl nový proces, protože pokud probíhá proces proti uprchlému a on se sem dostane zpátky, tak má právo ze zákona na nový proces. A u toho nového procesu se může různě hájit a nehájit, ale to je úplně jedno. Protože pro Radovana Krejčíře, tak jako tak, i kdyby dostal dále 15-letý trest, opět znovu, no tak on prostě má odsezený mnoho let už v zahraničí a na 99% by se mu tyto roky započítali. Na 99% by měl prostě už velkou část trestu odsezenou a na 99% by se za chvilku dostal na svobodu. Radovan Krejčíř to má správně spočítané. A teď jde o to, že český stát usiloval mnoho let o to, aby Radovan Krejčíř byl vydán zpátky do České republiky. O to usiloval český stát mnoho let a chtěl ho tady mít doma, chtěl ho tady doma potrestat a chtěl ho tady doma věznit, protože přece jenom teda to si nikdo nebude dovolovat, že si takhle z nás bude dělat srandu, že? No, ale teď jsme v té fázi, že samozřejmě já mluvím s různými lidmi a situace momentálně vypadá tak, že samozřejmě Radovan Krejčíř stojí velice převelice o to, aby se dostal zpátky do České republiky, kde je připraven si odsedět svůj trest i třeba 15-letý, protože pořád je to o 20 let míň, než by seděl v Jihoafrické republice. Pořád je zde šance nějakého předčasného propuštění a tak dále. Ale z toho, co se ke mně doneslo a co se ke mně donáší a co jako ke mně prostě ty informace taky nějak doputují, tak to začíná vypadat, že vlastně český stát dneska
ani moc nestojí o to, aby Radovan Krejčíř byl vydán zpátky. Samozřejmě, že oficiálně se nic takového nikde neřekne. Oficiálně to bude dál o tom, že my žádáme Radovana Krejčíře vrátit k nám domů, aby jsme ho tady věznili, ale ze zákulisí vím, že skutečně dneska nikdo nestojí o to, aby se Radovan Krejčíř vracel. Jak politici, tak ale i jeho, řekněme, bývalí kamarádi, spolupracovníci, taky moc o to nestojí. Jo, to je, vidíte, dostáváme se do takové té situace, kdy Radovan Krejčíř prostě je nežádoucí osoba. Nežádoucí osoba vlastně pro všechny, což je zajímavé, ale svým způsobem i logické. Takže jeho odpůrci a nepřátelé a ti, co tady proti němu pořád něco stále mají, tak si říkají, jen ať se to tam pěkně vyžere, nechme ho v Jihoafrické republice, ať si tam zůstane, jak dlouho to půjde. No a ti ostatní říkají, no my o to moc nestojíme, aby sem chodil, protože mohly by se provalit určité věci, které zatím jsou skryté a navíc, kdo ví, co by tady Radovan Krejčíř rozehrál za hry, takže nechme ho tam, kde je. Myslím si, že k Radovanovi Krejčířovi bych toho mohl říkat ještě strašně moc, ale je to zbytečné. Já jsem se k tomu vyjádřil tak, jak jsem uznal za vhodné a uvidíme, jak to s Radovanem Krejčířem nakonec dopadne. Přeju vám krásný den. Mějte se hezky. Pokud se vám video líbilo, dejte odběr a zvoneček. Těším se u dalšího videa.